Já budu tady zdravím, mé jméno je Hobičkář, vás vítám dalšího videa, tentokrát znovu po dlouhé další, no spíš dlouhé době u Bed Warsu. Konečně jsem se dokopal k tomu natočit další díl, už jen proto, že mě to tak neskutečně naštvalo, když jsem hrál sám a jak jsem to všechno trolil, lamil a všechno dohromady. Omlouvám se za to, že jsem tam mluvil velice sprostě a velice mi to vůbec nešlo. Ale nyní nejsem tu sám vlastně, jsem tu se svým kamarádem, se kterým už jsem vlastně natáčel párkrát, s Legend.cz. Ahoj! Tak, společně s Legendem se dneska vypravíme na Bed Wars. Jsme zrovna na serveru Gamesland, který můžete si všimnout vpravo, je taková tabulka, kde je web gamesland.cz, tak se vlastně jmenuje i ten server. A jsme vlastně vlastně u Bed Warsu. Je tady spoustu lidí a já mám malý FPS, takže já si dám, hele, taky ti poradím. Vem si takovou tu, jakoby, jak to vypadá, jako, víš co mám v ruce, podívej se na to. No, vím. Tak si to vem do ruky, dej pravý. No. Všichni zmizeli. Ustý. No a teďka se můžeme podívat, kde je volný místo. Takže sejdeme se na... Dáme 10, jo? Bed Wars 10. Jo. Klikni na to. Čekej. A počkej, aha, arena už začala. Takže 5, nahoře 5, čekání. 5, jo, vidím. Co? Restart. Restart? Cože? Že by tady nebyla vůbec žádná, jakoby, zatím. Jak je to možný tohleto? A, už, 5, ne. Jo. 19. Ne, já tam jsem. Jo? Jo. Tak odejdi, ale je to plný. Jak mám odejít? To je lomeno leavé. No, pozdě. To si děláš srandu. Ne. Pojď, že tam takže bude. Jsme tady zpátky, vypadá to, pojď, že... Devítka, rychle načítávání. Proč to nejde? Počkat na načítávání. Hele, všechny se vlastně, nebo většina se jich teďka... Restou. Takže 9, jo, jdeme. Jo. Ho! Pojď. Asi jsem tam. Oh, já jsem tady, haha. Jo, vidím tě tady, seš tady taky. Jdeme, klikni na postel pravým. Myslím, já tě nevidím. Vyber si tým. A jdem modrý, jo? Počkej. Modrý? Jo. Jo, jsem tam. Jsem modrý. Pojď taky k modrým. Jelej. Jo, já jsem taky u modrých. Nejseš. Jsem. Legend.cz. Jsem tam. Jseš tady, jo? Jo, jsem tady, já tě vidím. Jo, nazdar! Aj, čau! Hurá! To je moje, nechci. Tak po chvilce jsem teda zjistil, že ani jeden nemáme vůbec žádný zkušenosti s Bed Warsem. A to jsem si myslel, že Legend trošku umí Bed Wars, nebo aspoň ví, o co jde. No, teď mi to špatně. Takže spíš budu učit já jeho. Takže já si tady... Jo, ono tady je nějaký premium, to, což nemám, no. To si řeknu, ty jo, premium určitě. No. Sakra. Tak. Už mám něco na sobě. Já si koupil strašně moc kalhot. To si děláš srandu. Ty tak to vyhazuj, hele. O, moje cihličky, moje. Dobrý, 32 stačí. Já si teďka pro železo. 5, to bude stačit snad. Tak jo, hele, už se dostáváme do středu, což je dobře, protože ve středu... co to dělám, sakra. Ve středu tak je... zlato. Ještě 2 železa. A zlato velice potřebujeme. Jedno železo... Víš k čemu zlato? No, aby jsme mohli mít jakože lepší vybavení. No, a ještě k jedné věci. Ke zbraním. Ano, jakým zbraním? Mečům.
Taky, ale myslel jsem trošku jinou Krumpáčů. zbraň. Myslel jsem zbraň, ne to, čím se Jo, kutá. zbraň. No tak to netuším ještě. Jo, luk Ježíš ne. Maria, oni tady jsou žlutý. Hej, Já jsem si jich vůbec luk nevšiml. ne, luk ne. No luk, samozřejmě, že luk. Do prdele, já jsem senka skočil, teď nemůžu nahoru. Help! Help me, please. Sakra, já nemůžu nahoru. Hoďte mi někdo Jdeme na tu. ně. Ne, oni se ke mně dostávají. Ne! Nech mě, nech mě, nech mě, nech mě! Do prdele, ne! Já umřu, já umřu, já umřu! Kurva. Já umřel. Takhle se to dělá, jak, jo, teď jsem vám názorně ukázal, jak se umírá schválně, jo. Já jsem ještě neumřel teda. No, ty ve, oni to tam ovládají ty žlutý, já je nemám rád. Jo, počkej, já bych musel mít železo, viď. No Ne, prosím. jo. Ne, jo, je, jo, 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 jo. Zabil jsem ale dva žlutý, kámo. Tak to seš borec. Tady je zabil ani to jedno. Já zabil dva, už tam zbyl jenom jeden a to si myslím, že taky zabil. Počkej, ty zabil všechny? Myslím, že jo, byly tam To by tři. byla ale velice, velice dobrá výhoda. Byly tam tři, že jo. Jo. No, tak jsem zabil všechny asi. Tak to seš dobrý. To by se mi nikdy nepovedlo tohleto. Takže jsem lepší. Ty je potřebuji, jo dobrý, mám ho, super. Běž, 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 teď si jdu já pro železo. Já si jdu pro meč. To jsem nechtěl, tahle jsem chtěl. Ne, já potřebuji železo, abych mohl mít taky meč. Tak, a jdu si pro zlato. Běž tam, bejku. Hej, bejku, ty mi děláš žvejku. Nebo... Pojď sem, pí bejku. Ty Já mi dáš přes hubu k žvejku. bejku. Jdu zabít bejka. Tak si dej bejka koberu. Tatar. Hele, ovládáme mu, toho prostředek, což je skvělý. Jo, dobrý, to ale díky mně, protože jsi mě všichni zabil. Jo, jo. Nemáš zač. Čorka. Nazdárek, kamajáde. Já potřebuji zlato. Dej mi zlato. Zlato, pojď na to. Počkej, já chci taky zlato. Neber mi moje zlato. Čorka. Počkej, co? Já. Žlutý je tady. A zelený. Hlavně. Zabij ho. Já nemám zbraně. Zabil hráče, cože? Oni tě zabili čtyři? Ne, dva tě zabili. Já nemám zbraně ani brnko, nic nemám. A kde jsou? Na u našeho spavnu. Toto si děláš, ale srandu. Prohráli jsme. Fakt jo? Jo. Neprohráli ještě ne, ještě můžeme vyhrát. Sakra. Ale já už nehraju, ale. Já už Aha, tak nehraju. ty už jsi umřel, jo? Ne, já mám otrávení, já umřu! Tak jsem v loji. Už taky vypad. Jo, jo. Já, tak jdem zase sem. Zase jdem čekat. Modrý Hej, tým jo, to pojď, pěkně pojď, pojď posral. na čtyřku. Ne, na desítku, pojď na desítku, dělej, dělej. Jsi tady. Už běžím. Dělej, dělej, dělej. Počkej, já jsem asi někde špatně. Jo, Makej ne, huby. dobrý. Desítka, já nemůžu do desítky, je ve hře. A jo, vlastně. Tak pojď. Na osmičku, osmička. Osm. Jsem Ne, teď. osm. Jo, osm, osm, dobrý, dobrý. Jsem tam. Kterým jdeme? Modrý, jako vždycky. Jsem tam. Jsi tam taky? Jo, jsem tam, ale jakože neportu. Jo, vidím tě tam, vidím tě tam. Jo, já jsem se ale ještě neportu, jakože vidím, že jsem se ještě neportu. Jo, počkej, jsi tady, já tě vidím. No teď jo, tak tady počkáme, než bude... Jo, Ale jo, 3, 2, 1, už jeden. Jdeme na to, jdeme na to! To jdeme na to, jdeme na teď to to, vyhrajeme, no. hele, teď to vyhrajeme. Kde jsme? To dáme, to vyhrajeme teďka, hele. Teď budou koukat, ty normálně. Super, Kde nějaký... je ten vesničan? Asi v baráku nejspíš. Tady, tady. To říkám, že v baráku. Hlava, nohy, boty. Nějaký... Aha, já už nemám. Ne, on mi to všechno vyžral, ten sráč. Železo je tady nahoře, jo? Myslím, Neber mi to! To není To, železo, tady co to není je za... železo. Co to je za hnusa? Ty blbe! No to je hnus. Je tady železo, akorát musíš tady dolů.
A jo, tak mi ho neber. Aspoň teda myslím, jo, je tady železo. Už mám dva. moje. Ho, moje. Dobrý, máš tři, běž si pro meč a utíkej. Utíkám. Utíkám, už běžím. Počkej. Utěkáš. Tak, vezmu si ještě nějaký to... měď? Ne, ne měď. Bronz. Jo, bronz. Jo, počkej, co jsem to dával zase? Meč chci. Tohle. Pojď. Jo, tři. A jdeme. Všechny si je rozbijem. Tohle. Dělej, pomalý je to strašně. Tak. Nějaký jídlo si vemem. Kde si bereš, jo, tady skončíme. A jdem na to. Utíkám. Čekej, já už jdu taky. O, hele, někdo tamhle už je, už se tam staví. Pojďme. Bacha, ty blbe. Chtělo by to nějaký... Jak se to jmenuje? No, koule. Koule. No, koule. Koule. No, říkám koule. Řekni mi, až tam budu. Už se blížím? Jo, už se blížíš. Už jsem skoro u toho, jo? Jo. Ty vole, já potřebuji na hajzle. Cože? Já potřebuji na hajzle. To neříkej, to se neříká. Hele, už mám 5 zlata. Jo. 5 gold. Já přijdu. Tak pojďte vy salámové žlutý. Mám tady žlutý salámy. Pojďte. Aj, škurni! Aj! No comment. Agent nám odešel. Kokot. A já jsem tady právě... Skapal. Už jsi tu? Fight of the hill! To znělo úplně jako Hitler. Já vím. Oh, Goldy. Je tu někdo? Já jsem tady. A zabili mě. Svině. Svině a myslím, že žlutý to byly. Ne! Jo. Svině žlutý to byly. Byly to žlutý svině. Ano. Já si jdu pro své věci, teda pokud ještě nějaký zbyly. Hele, tady jsou taky goldy, to jsem nevěděl. A čurák. Hezky, tady je goldů jak nasráno. Rychle, pojď, dělej! Kam? No dělej, do prostředka. Vem si nějaký meč a pojď. Já tady vyzabím. Je, nech mě. Nech mě bejt. Co jsem ti udělal? Hnus, ty vole. Takovej hnůj. To je hnůj. Tak hno, honem, já chci ještě přežít. Jau, ne! Už zase ne, jsem spadnul. Oni mě zabili, kámo, ale vyvraždil jsem mi tam nějaký. Ty vole, pojď sem, já ti dám stack bronzu. Ne, dobrý, nepotřebuji. Vem si ho. Nepotřebuji. Vem si ho. Jo, tak už ho mám, prosím tě. Ty jsi jaký čurek, ty vole, jsi ho nechal vzít. Ty krávo, no tak, když už jsem tam byl. To není fér. Ale já už jsem skoro vyzabil všechny žlutý tam. Ty vole, já už jsem byl na té naší lávce, ne? Oni mě museli sejmout. Či kde máme vůbec tu postel? Já nevím. No já taky právě, že nevím. Jo, ono bude nahoře asi. Ne, jo, určitě ještě jedno poschodí nahoru, takže... Jo, to bude tady, když je to takhle zazdělí. Tak. Jdeme pro železo. Želízko. Železo. Vypadni moje železo. Co je tady?
Bádní Tak. pevně železo. Jsem to tam trošku zazděl ještě. A já si už jdu proto zlato. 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 Kůrník šopa, on tam jde zrovna červený. Hele, zlato. Červený a žlutej, duel, ty vole. Zlato. A ještě zelený, ty vole, to je duel jako svině. Hele, žluté je dole, červené je dole, zelený to dal. Zlato, si. No já vám tam nejdu, sráčí. Já na ně jdu, kámo. Já si na ně troufnu. Nejdeš nikam, musíme, potřebujeme hodně věcí. Hodně železa potřebuju. Železa, spíš zlata, ne? Potřebuju na ně hodně železa, aby jsem se mohl dostat k zlatu. A... Tady je jenom jedno železo. Je tu to rozbít? Asi ne, co? Kámen. Zde. Tady nejde to rozbít. Já jsem se tam dostal do nějak. Tak železo. Železo. Pět. Umřel jsi, tak uhni. Já jsem tady byl první, vole. Ne, to je svině. Moje želízko, moje. Co, já jsem se umřel? Ne. Ha, moje želízko. Počkej, to stačí tři vlastně. Ty zase umřel, jak je to možný? No tak, že tam neměl se čtyři. To si děláš prdel, že tam jsou se všichni. Obrana. Jako, tak řekni mi, že za to můžu. A útok taky na tři. Oh, dvě želízka, to se hodí. A jdu. Ještě jedno želízko a útok. Jdeme. Počkej, ho vypadem spolu, ať jsme dva. Počkej, když někdo tady je. U nás, zelený. Na něj. Tady běžím po něm. Jdu na meč a... Zabij ho. No snažím se, on mi zdrhá. Daleko nedojdeš, hajzle jeden. Ha, jsem ho sejmul. Tak to si dobrý. Ha, kill. Sorry. Hobby, čekej, jsem za tebou. Stoj. Nemůžu, já jdu nahoru. Kam jdeš? Ty jsi za mnou, přede mnou. A jo, to nejseš ty. Čauky, jdem. Opa. Hele, zelený, už běží. Sejmeme ho. Tady je, zelený, jeden. Pojď sem, ty švině, pojď sem, ty švině, pojď sem. Já umřel, do prdě se budu. Já taky. Cože? Že jsem taky umřel. Jak je to možný? On má dobrý meč jak svině. Jo, on bude vlastně ten prémium, ne? Hm. Mě poser. Tak jo, na holý záda nebo jak je libo. Ty vole, tak uhni, ne? Já chci taky k tomu Sničanovi. Já? Vy jste fakt retardí. Tak můžeš jít, já už jdu pryč. Zelenej. Čura. To jsem, vole. Tak, podívám se, jestli můžeme prémium. Aha, tady jsou prémium. Ty vole. Děláš si kozy. Ty krávo, tady je i diamantový boty za 15 železa. No tak, dej mi trošku, tyve, prostor. Teď jsem získal 9 železa, 10 železa. Ty vole, za 25 zlata dostaneš obsidián. Vlna. Jedno železo, vlna. No tak vlna, tyve. Jo, vlastně vlna to je taky tím krumpáčem dost blbě. Ale rukou to jde líp. Udělám si dobrý meč, už mám 12 železa. 12, jo. To je dej mi půlku. Ne, já si udělám dobrý meč, abych je mohl vyzabíjet. Jsi hovado. Hele, zatím se držíme, jo.
No, no jasný, ty, já jsem Ne, strašný. počkej, potřebuji 5 zlata, abych mohl mít dobrý meč. Tak mi dej nějaký Tak železo. kde seš? Dole, u železa. Tak pojď k domu. Ne, pojď dolů, tady nikdo není. Ale honem. Už běžím. Honem, nebo tady... Co? Uschnu. Nebo spíš zmoknu, tak dělej hop, hop, Na. hop. Přesně půlka. Díky. Taky nevíš, co s tím železem, ty ve. Nebo víš co, dej mi to, já si chci dělat lepší brinko. Pozdě. Mám 12 železa. Lololololol. Trolololol. Co jsem beru? No jasný, já jsem strašný hovado. Seš, no. Premium si uděláme nějaký. O tom nikdo Ty nepochybuje. krávo, tak to asi ne. Nerozbitnost, no tak to je k ničemu, ne, taky ty. Helma. Tady to máme za 7. Nejlepší brnění. A meč. Premium meče. Oh! Za 17. Teda, ne, hovno jsem. 7 zlata. Nerozbitnost, ostrost. Ty vole, nerozbitnost 1, ostrost 2. A tady to máme. Aha, jo, jasný. Je mi to jasný. Ostrost a nerozbitnost naopak. Vy se tam mlátíte? Já? S S kým? někým? Ne. To Čekal znělo, na... jako kdybyste se mlátili. Ne, čekal jsem na Tak železo. jdem. Počkej! Move, move, move! Jdeme, útok, berme to. Rychlostí blesku. Jau, do prdele, já hořím, to ne, já hořím, já hořím. Nevidíte někdo tady vodu? Do prdele. Co to sakra bylo? Do prčic. Já si musím najít nějakou jinou cestu. Tam. Tak, jdeme na ně. Ne, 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 ne! Už dost, už dost, už dost, už mě to neptá. Ty je, víš, co já si říkám? Proč my tady vůbec hrajeme? Já se na to taky můžu rovnou vykašlat. Vůbec to nemusím hrát. A bude pokoj. Co to se dělám? Odražení. Ty vole, já jsem si taky vzal 4 tyčky, jaký jsem kokos. Velký. Jaký čuramedán, ty. Tady je želízka, ty krásko. Já si tady v pohodě schovaný čekám na zlato. Víš, co já jim tam hodím? Já bych jim tam vlastně mohl hodit to ovečku. Hodíme jim tam ovečky. Jo! Jo, už se těším. Ty ani nevíš, co to je, tak co? Ne. Neví, neví. Ale už mám na rozdíl od tebe 6 zlata. Jak jsi to sakra získal? To, ne, ne, ne! A už je nemá. Nemám, no. Sakra. To je lama. Do prděla. Jo, to říká ten pravý, viď? Jo, no. Jsou svině. Já je zabiju, já jim jdu prostě už rovnou na ty postele. Já už nejde seru. Hele, mám pro tebe meč, jestli chceš. Jo, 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 dej mi jakej. Level 2. Jo, dej mi ho. Kde seš? Tady. Na. Díky, jdu pro železo. Já si jdu pro ovešky. Nějaké.
Nějaké prostě ty ovešky. už neštvou, já prostě jdu na někam. Jo, vlastně, ono by to vlastně docela chtělo i krumpáč. Tak ber krumpáč, Hele, ale... hele, měl bys jedno zlato? Zlato, ne. Potřebuji jedno zlato na dobrý krumpáč. A jo, tak to ty. Jedno blbý zlato. Tak a jdu si pro ovešky, kde pak máme ovešky. TNT, nechci, já chci ovešky. To mi neříkej, že tu nemají ovešky. Vy tu nemáte ovešky? Regenerace, rychlost, ohnivzdornost, uzdravení, luční vidění, síla. Já nechci sílu, já chci rychlost, to je ono. Hej, polož sem nějakou truhlu, ať si se můžeme dávat ty dobrý věci, ať furt nemusíme čekat na ty blbosti. Truhly. Klasická truhla, no to tu mám, takže je to dobrý. Tak, máš ji tady. Kde? Jo, tady, díky. Premium luky, o ty krávo. 11 zlata, o, a šíp 3, ty jo, tak ty jo, to chci. Tak jo, beru si lektvara rychlosti a jdu si co to je, sakra? Houby! Zdrhej. Vem mi ten meč, co tam je, vem ten meč. Ale oni se tady ztrácejí věci. To si prdel. To dělám. To si děláš, prdel. Rychlost světla. A běžím zpátky. Mám to jedno zlato. Super. A žiju. Netrefil mě. Super. O ne, co to zase bylo? Co jsem to chtěl vlastně za to zlato? Jo, ten krumpáč. Tak. Já jsem se taky mohl nandat ten chester plate. A teď už by to teda chtělo jenom bloky, jak se tam dostat. Tady je teďka železek, svině, 12. Takhle to by mohlo stačit. Zbytek, nebo ještě si vezmu nějaký stejka. Nějakýho stejka, jo. A, to jsem nechtěl. Tady. Level 1, kdo by to chtěl? Tak jo, hele, můžem? Co? No, jsi připravený? Čekej, ještě ne. Já se jen vyhodím lahavičku, kterou nepotřebuju. Tak. Jo, to je, ty tyčky bych tam taky mohl dát rovnou. Tak a... To by A ke komu půjdeme? K červeným? Tamhle budou asi žlutý a vzadu jsou zelení, tak ke komu půjdem? Víš, že tady máme červenýho? Fakt. Jo. Super. Fakt. Asi jsem zahlídl červeného. No to vůbec není super. Je spíš hrůza. To je super, kde seš? Máš nějaký bloky? Ne. Tak si vem bloky. Kde? U něj, u toho vesničana. Dobře, za co? No za měď. Ty klasický bloky stačí. Jo. Yeah. Pískovec. Ten? Počkej, beru rád ty bloky. Ježíš, ty to ještě nemáš. Těch bude. V truhle máš, prosím tě, nějaký, když tak. Tak, můžem už? Kolik jich mám vzít? Tak dva staky. Už mám 4. Jako čeho? Staků. A čeho? No, pískovce. No, dobrý. Jdeš, želej, pojď, jdeme. Jo, čekej. Pojď tak, sem. Jdeme. Pojď sem. No. A pojď. Jako nahoru? Do ano, vešky. Nahoru potřebujem. Čekej, já půjdu na střechu, ať tolik neplítvám. No a co? Já taky půjdu.
Co na střeše. Sakra. Máš taky takovej teďka lak úplně. Jo, jak si mě. Ty vole. No, co teď jako? No, teď jdeme ještě kousek, vejš. Ještě kousek. To by mohlo stačit. A jdeme tudy. Jo, musíme se dostat takovou oklikou k červenému týmu. Počkej, červený nemají postel. Už. Tak to je dobře, jdeme na žlutý, na druhou stranu. Já už jsem se úplně lek, ty vole, dobrý je to, cajk. Stav, houby, stav. Co pak, ty nebudeš stavět? Ne, já jsem musím dej. Jsiš hovado, tak mi aspoň dej bloky. Jo, až ti dej to taky dám. No, mám poslední stáky. Tak nás nikdo neuvidí. Ne, tohle určitě nikdo neuvidí, jak tady takhle stavím. Jo, nikdo. Jsem úplně neviditelný, ninja ty. Alespoň žlutí nás nevidí, jo. No, to by byl hodně velký pluser asi. Mně to možná asi vyjde. Počkej. Oni to asi zelený tady jsou. Jo, tady jsou zelení. Tak jdem na zelený. On si mě všimnul! Jeden! Jej. Ale zelení jsou hodně obtížný, víš o tom? A to ah! Do prdele! Hubine! A já ztratil ten krumpáč. Počkej, oni ne. Už nám zničili postel. Ne. Počkej, oni nám zničili postel? Asi jo. Tak to je v háji. Tak to jsme hodně poudělali. Tak, děkuji, že jste slídli toto video až do samotného konce. Tohle by byl úplně, asi úplně už ten konec. Já bych to tak viděl, protože na další díl už by to bylo moc dlouhý. Ty krásko, kde to jsem zase. Já jsem Jak chtěl ses tam dostal? Já jsem chtěl trošku níž. Jak ses tam dostal? Ne! Do prdele, počkej, já musím vyskákat tady. Já tam chci taky, jak Hop, ses tam dostal. A je tam, už jsem tady. Jak ses tam dostal? Tak, děkujeme, že jste shlídli toto video až do konce. Doufám, že bude nějaký like, pokud se video líbilo, tak dejte like, případně pokud byste chtěli vidět i moje další videa, tak dejte odběr. Doufám, že bude nějaký komentář a uvidíme se u dalších videí. Ne. Houbičky s vámi a čus. Čau.